Já toho jsem znal přece. Byl soused. Z ulici. A neoznámím to, bude popraven celou svou rodinu. Tady se radši napij vody. Jo, děkuju, děkuju, mámo. Já musím jít ještě obrátit tu Vojtěšku. Kdo to k nám jde? To je Satra. To je Satra. Špagr. Koho to vede? Dobrý den, pane učitel. Já jsem učitel. Satran. Neřvěte, pane Satran, neřvěte. Rozumíš? Dobrý den, pane Satran. Pane Burdy, dobrý den. Vedu vám tady člověka. Co to je za člověka? Co to je za člověka? Neřvěte, pane Satran. Vy víte, že ten člověk, jak se vám o něm říká, potřebuje na půdě schovávacího člověka. Pane bože, táto, když to slyšel. No ale kam ho máme dál? Dáme ho na seno nahoru, bude nahoře. Bože, je to nebezpečný. On tady má sebou aparát, on si musí nahoře udělat antény. Vždyť vystřílej celý rodiny, táto. Myslí na toho synka aspoň. Práču, nechci. Schováte ho do sena. Sestřenko, někdo to dělat musí. Vemte ho do sena. Vemte ho do sena. Tak, pane Satra, hlavně ať se neukazuje moc venku. Vidíte, mám městský oblečení, to by ho tady každý udal. Nahoře se udělá si. Barvy, bos a bez pokrývky na hlavě. Pan je ozbrojen dvěma pistolemi. Neznámý se skrýval v osadě Končiny, obec Červený Kostelec, okres Náchod. Asi za hodinu se potůček objevil ve škole v Závodu. Prosil učitele Karla Nikla o boty a kabát.
pracovníku a po jeho odchodu by se uděl na kole na četnickou stanici, Ruce zhůru!